Nazdárek, je tady první moje YouTubeové video vůbec. Je to zase pro mě něco osobně úplně novýho, cizího, něco neznámého, s čím nemám absolutně žádnou zkušenost. Je to pro mě obrovská výzva, extrémní výstup z komfortní zóny. Nicméně, já to tak mám obecně prostě nastavený, myslím si, že v životě je potřeba z té komfortní zóny občas vystoupit a nějakým způsobem se pořád pušovat, protože to člověka podle mě jako osobnostně, výkonnostně nebo obecně v životě dokáže posunout co možná nejdál. Mojí ambicí není úplně jako stát se nějakým úspěšným youtuberem nebo nahnat tady stovky tisíce sledujících, ale mám v letošním roce pár takových ambicí, vizí, cílů, ať už v rámci sportu nebo cestování, který bych si nějakou formou rád digitálně zaznamenal, protože bych chtěl mít třeba jednou do budoucna nějakou možnost se třeba za 10, 15, 20 let ohlédnout zpátky a jít někam podívat se na ty moje zážitky, prožít ty emoce, ty pocity třeba znovu a připomenout si, co všechno jsem třeba dokázal nebo kam jsem se v životě dostal. Proto jsem se rozhodl vlastně pro cestu na YouTube a ještě dlouho jsem vlastně zvažoval, jestli třeba ty videa nenechám čistě jenom soukromně, když jsou pro můj osobní účel primárně. Na druhou stranu jsem si říkal, že když by se na to náhodou třeba díval někdo, kdo má třeba podobný zájmy nebo podobnou cestu, tak by ho to nějakým způsobem mohlo třeba inspirovat, mohlo by ho to bavit a mohl by v tom najít třeba i nějaký směr nebo nějaký smysl. Takže videa vlastně asi budu dávat primárně veřejně a pokud se teda na to náhodou teďka aktuálně někdo díváte, tak vás zdravím a vítám u svého prvního YouTubeového videa a uvidíme, kam mě to dostane, kam mě to donese. Každopádně, proč dneska a proč první YouTubeový video, tak já teďka aktuálně sedím v autě a mám před sebou cestu do Polska, do Varšavy, protože o víkendu, vlastně v sobotu, tam proběhne jeden ze závodů, který já bych si v životě rád odškrtl, vyzkoušel, jestli by to byla třeba nějaká cesta, které bych se chtěl věnovat z dlouhodobého hlediska. A vyrážím tam autem. Zvažoval jsem, jestli pojedu nebo respektive poletím letadlem, abych si zkrátil cestu a měl větší komfort. Na druhou stranu jsem chtěl nějakým způsobem třeba ušetřit, vyzkoušet tu cestu autem, ale vlastně vzhledem k těm cenám těch paliv aktuálně, tak to možná cenově vyjde dost podobně, takže to asi nebude úplně win situace. Každopádně už to tak je, naplánoval jsem si to a čeká mě teďka aktuálně nějakých 500-600 km v autě. Cesta do Polska, do Varšavy na ubytování a postupně vlastně si řekneme, proč tam vlastně jedu, co se tam teda bude odehrávat a co nás čeká. Tak první zastávka už teda rovnou v Polsku. Jsem někde kousek od Vroclavy a v podstatě zatím teda cesta docela celkem příjemná. Ještě mi zbývá nějaký 4 hodiny jízdy cca. Teďka jenom jsem potřeboval nějaký trošku protažení a dát nějakou rychlou sváču. Mám vlastně klasickou ovesnou kaši a sídlo, který dávám zpravidla skoro každý den. Je to velmi jednoduchý na přípravu. Je to v podstatě smíchaný vlastně skyr, proteinový skyr z Lidlu, k tomu ovesné vločky a vlastně jedna odměrka proteinu. Je to vlastně velmi jednoduchý na přípravu, velmi dobrý. Je tam vysoký obsah bílkovin a chutná to fakt dobře. Jinak skyry vlastně z Lidlu, tak pro mě absolutní game changer, má to hrozně málo kalorií a vysoký obsah bílkovin. Nějak myslím na to jedno balení, to má nějakých 42 gramů bílkovin a asi na 100 gramů jenom 61 kalorií, takže když tak určitě doporučuji, dám k tomu jeden banán a v podstatě jenom vyřeším pár pracovních mailů a budu pokračovat dál. Jinak tady v Polsku vlastně, co jsem tak nějak jako zjišťoval, tak mě celkem překvapilo, co se týče třeba zpoplatnění tras, dálnic, silnic, tak jsem přišel vlastně na to, že v podstatě nic moc tady neplatíte. Veškeré ty silnice, ty trasy, co jsem si našel vlastně z Prahy do Varšavy přes Vroclav, přes Loď, tak je to v podstatě bezplatný nebo zdarma. Takže to mě celkem překvapilo, to jsem vůbec nevěděl. Pokud tady jsou nějaký znalci cestování do Polska autem, tak mi dejte vědět, no, jestli mě náhodou pak nečekají nějaký pokuty zpětně nebo něco, ale zjišťoval jsem si a v podstatě nic moc se tady nemusí platit. Maximálně, když projíždíte nějaký mýtní samozřejmě brány, tak platíte na místě, buď to hotové nebo kartou, ale jinak, co jsem tak zjišťoval, tak je to v podstatě bez poplatku, takže uvidíme. Každopádně takhle to vypadá na jednom z odpočívadel v Polsku. Člověk by ani neřekl, že je na dálnici nebo na sjezdu u dálnice, protože je tady
docela brutální výhled. Mají tady Poláci udělaný i celkem jako skvělý posazení. Je tady, myslím, někde i dětský hřiště, co jsem tak koukal, a v podstatě jenom najedete nebo se jdete na dálnici a můžete pokračovat. A shodou okolností jsou tady samozřejmě i záchody, takže se tady můžete odskočit. A jo, a tady je to dětský hřiště. Takže tak, no, já dám teda jenom tu rychlou svačinu, vyřeším pár pracovních mailů a pokračujem dál na cestě. Uvidím teda, jestli ještě budu někde zastavovat, nebo už to dojedu až do cíle. Je to asi, jak jsem říkal, nějaký 4 hoďky, takže možná až zase v cílové destinaci. Tak ještě nakonec jedna malá krátká zastávka. Už mi zbývá nějaký 2 hodiny cesty do cíle. Cesta doprava pořád velmi slušná, v pohodě, celkem mě to překvapilo, jak to nakonec odsejpá. A ještě k těm mýtným a k těm cenám na těch dálnicích a silnicích, což mě překvapilo opravdu, že fakt v rámci té cesty není potřeba jakoby řešit ani třeba nějakou dálniční známku nebo nějaký poplatky. Tak na druhou stranu jsem si všiml, že na těch dálnicích oni mají v Polsku hodně často měřený úseky a ty úseky jsou vlastně měřený celkem dlouhou dobu. U nás třeba v Česku je to zpravidla, že jo, kilometr, 2 kilometry ty měřený úseky, ale tady v Polsku mají velmi často na těch dálnicích měřený úsek třeba 8 kilometrů. Takže si myslím, že to, že nemusíte platit dálniční známku nebo nějaký mýtný, tak je docela kompenzovaný asi těma pokutama, které tady Poláci dokážou na těch měřených úsecích, věřím, vybrat a vlastně finančně se jim to asi vyplatí mnohem líp, než aby rodiči platili nějaký jednorázový poplatky za nějakou roční dálniční známku, takže na druhou stranu Poláci to mají asi hodně dobře vymyšlený. Jinak, co jsem ještě zjistil, tak vlastně jediná z povinností takových, co se podle mě liší od Česka v rámci dopravy, tak v povinný výbavě byste v autě měli mít vlastně hasičák, nějaký hasicí přístroj. Já jsem ho nedávno shodou okolností kupoval na benzínce, takže ho v autě naštěstí mám. Ale to je asi takový jediný hlavní rozdíl, který jsem tady zaznamenal. Takže už jenom ty 2 hodiny cesty, ještě jsem chtěl zastavit poslední přestávku, trošku protažení a vyřídit ještě pár pracovních mailů a věřím, že teďka už se asi uvidíme nebo uslyšíme až v té cílové destinaci. Tak, já už jsem konečně dorazil na ubytko, cesta teda nakonec celkem v pohodě, celkem rychle to uteklo, což mě překvapilo, doprava, provoz byl taky v pořádku, trvalo to nějakých 6,5 hodiny a bylo to něco přes 600 kilometrů, takže já jsem teďka akorát dorazil na hotel, předali mi pokoj a hotel v podstatě jsem vybral tak nějak strategicky, co se týče umístění, abych to měl kousek vlastně na to místo konání toho závodu na sobotu a zároveň, aby to nebylo třeba úplně nějak v hlavním centru, aby to bylo třeba kousek nebo ideálně u sjezdu u nějaký hlavní silnice nebo dálnice. Pojďte se mnou podívat, jak ten pokoj vypadá. Takže takhle vlastně, když přijdete dovnitř, tak tady hned po levé straně je koupelna se záchodem, je tady vlastně klasický sprchový kout, umyvadlo, záchod, včetně čistých ručníků. Tady hned, když přijdete do té hlavní zóny, tak vlastně je to jeden menší pokoj s tím, že ale je perfektně vybavený. Já jsem právě hledal něco, co bude i s kuchyňkou, protože pokud nějakým způsobem třeba řešíte stravu nebo jste před nějakým výkonem, před nějakým závodem, tak je dobrý mít možnost si to jídlo připravit a udělat. Takže vlastně kuchyňka je tady ready. Myslím si, že na takhle malý pokoj je to hodně dobře koncipovaný. Tady vlastně všechno, co budete potřebovat. To znamená mikrovlnka, abyste si mohli cokoliv ohřát, případně si udělat čaj nebo kávu. Je tady dokonce indukční deska, kdyby si člověk chtěl něco třeba uvařit nebo ohřát. Pak je tady vlastně pracovní místo, je tady vlastně stůl, vedle toho jsou skříně na oblečení a u toho je vlastně hnedka situovaná postel, kde je ještě taky nějaká menší skřínka nebo spíš polička na uložení věcí. Každopádně ještě se pojďte podívat se na ten výhled, který taky není úplně špatný. A takhle vlastně vypadá výhled z toho mýho pokoje, takže na část Varšavy člověk má výhled i z takhle malého pokoje. Jinak já už teďka asi dodělám jenom nějaký pracovní resty, ty e-maily a ta práce, co mi vlastně teďka stála díky tomu, že jsem vlastně trávil celý den na cestách v autě. Nicméně něco se mi podařilo vyřešit, pár telefonátů, pár mailů, ale něco mi tam visí, takže to jdu zpracovat, udělat. A na dnešek už asi nemám úplně žádný zásadní plány, maximálně se tady půjdu po okolí třeba projít, podívat, co tady v nejbližším okolí je a samozřejmě pak připravit nějakou dobrou večeři, ať zítra zahájím pořádný carploading před tím závodem.
Tak, jdeme na tu večeři. Procházku jsem tak nějak dle plánu nestíhal, protože jsem potřeboval dodělat ty e-maily a tu práci, která mi tam visela za tu jízdu tím autem, takže dneska už jenom večeře. Večeře velmi jednoduchá, já takhle vždycky, když jedu na nějaké cesty, někam na výlet nebo za nějakým sportem a mám možnost jít vlastně autem, tak se snažím to jídlo si připravovat vlastní, zejména když je to právě před závodem, aby ta strava byla nějakým způsobem vyvážená a kvalitní. Dokonce si vozím i svoji váhu. Tohle to možná pro někoho už bude trošku třeba přehnaný nebo zbytečně moc, ale já na ty detaily trošku dbám, takže když mám tu možnost, tak si vezu i váhu, abych si to správně vlastně dle nastavených nějakých parametrů a podmínek připravil a uvařil. To jídlo, jak jsem říkal, velmi jednoduchý, bude to vlastně rýže s kuřecím masem, protože potřebuji ideálně sacharidy a jenom nějaký jednoduchý a zdravý bílkoviny. Co se týče rýže, tak rýže klasická basmáty, tahle myslím, že jsem ji kupoval někde v Lidlu nebo v Albertu, tam má na 100 gramů nějakých 351 kalorií. Já si dávám běžně 80 nebo 100 gramů, dneska jsem neměl vlastně oběd díky té cestě, takže si tam nasypu těch 100 a k tomu vlastně tyhle ty kuřecí prsa ve vlastní šťávě od Jim Beamu. Mám na ně docela dobrou referenci, ještě jsem je jakoby chuťově sám nevyzkoušel, nicméně dneska vyzkouším poprvé a řeknu vám pak nějaký výsledek, dám nějaký taste test nebo něco podobného. Každopádně takhle na rychlou přípravu třeba na cestách nebo na výletech je to ideální, protože vlastně v konzervě jenom vyndáte, zamícháte s připravenou rýží nebo připravenou přílohou, zamícháte, ohřejete vlastně a můžete jíst. A vlastně na dochucení tady mám taky z Jim Beamu a to je vlastně omáčka, je to sweet chili a je to zero, to znamená, že tam není žádný přidaný zbytečný cukr, aby mi to nevyhnalo, nevystřelilo úplně ty sacharidy zase někam do nesmyslu. Takže jednoduše si připravím, jenom doufám, že tady je nějaký nádobí, nějaký hrnec nebo něco. A vypadá to, že jo. To znamená, dám vařit vodu, navážím si těch 100 gramů té rýže, dám to vařit a jídlo si připravím a pak vám dám nějaký review toho jídla. Ještě mi vlastně napadla jedna věc během té jízdy, kde já jsem měl dostatek prostoru zase přemýšlet na spoustou věcí během těch 6 nebo necelých 7 hodin, tak mě napadla jedna věc, pokud tady ještě u toho videa stále někdo je, stále se na to díváte, tak vydržte do konce, protože mě napadla jedna taková zajímavost, kterou bych vám rád na konci toho videa předal a zajímá mě zpětná vazba, jestli mi řeknete, jestli je to nějaká totální ptákovina nebo jestli to dává smysl. Takže pokud se na to někdo dívá a pokud ještě jste neodešli, tak vydržte do konce a na konci si dáme jeden nápad, jednu zajímavost, kterou bych s váma chtěl nasdílet a zajímá mě zpětná vazba, co si o tom budete myslet. Takže já to jdu uvařit a pak si to dáme k jídlu. Tak mám uvařeno, tohle je finální podoba, takže takhle nějakým způsobem to vypadá. Michelinskou hvězdu bych za to asi nedostal, určitě tady chybí třeba i nějaká zelenina, aby to mělo trošku duhovější barvy a bylo to trošku pestřejší, ale tím, jak jsem prostě na cestách, tak vařím a operuju s tím, co mám k dispozici. Každopádně já už jsem to i mezi tím ochutnal a na to, jak to vypadá, tak to chutná fakt vcelku dobře. Asi nejvíc to zachraňuje ta omáčka sweet chili a ta chutná hodně dobře a to maso je taky překvapivě hodně dobrý, je takový jako křehký, není vysušený a rejže klasická, na tom asi není nic moc co popisovat nebo vychvalovat, takže za mě jako super večeře v rámci carpoldingu před nějakým takhle závodem. Já si to s ním a ještě půjdu zpracovat ty zbývající maily, co tam mám v rámci té práce. Ještě jich tam pár zbývá a pak už jenom asi nějaký chill, relax a uslyšíme se asi a uvidíme se v rámci dalšího dne. Tak jo, je pátek odpoledne a já jsem akorát dorazil na vlastně místo, kde se zítra odehraje ten hlavní důvod, proč jsem vlastně ve Varšavě. Jsem teďka aktuálně u Národního stadionu tady ve Varšavě a koná se tady zítra závod Hyroxu. Celou dobu se tady vlastně bavíme o tom, že já jsem vyrazil do Polska, do Varšavy za nějakým závodem, splnit si nějaký cíl, tak by bylo dobrý možná říct, co to za ten cíl je a proč zrovna do toho Polska, do Varšavy. Je to teda závod Hyroxu, asi většina z vás, nebo kdo prostě se třeba tady na to video bude dívat a tak nějak se ve sportech nebo obecně v endurance sportech pohybuje, tak asi ví, o co se jedná. I obecně vlastně teďka aktuálně Hyrox je celkem v hypeu.
u nás v České republice, hodně se o tom mluví, spousta lidí to zkouší. Já jsem se na to začal připravovat už před nějakou dobou, řekl jsem si, že bych to nějakým způsobem taky chtěl zkusit. Není to asi ten primární důvod, že to dělá každý, tak i Domča musí, nebo já bych se to chtěl zkusit taky, ale spíš jsem se tomu tak nějak postupně dopracoval. Já jsem v podstatě začínal, nebo takhle, celý život sportuju od malička a v drtivé většině případů to vždycky byly týmové sporty. Ať už to byl fotbal, byl to florbal, nebo teďka je to požární sport, tak vždycky to byla složka nějakého týmového sportu. A já jsem relativně nedávno, nebo ne nedávno, ale zhruba 2 nebo 3 roky zpátky objevil i tu krásu těch individuálních sportů. Ne úplně příjemnou cestou, protože jsem zhruba 2 roky zpátky měl zranění. Měl jsem vlastně natržený oba hamstringy, zadní stehenní svaly a v podstatě na rok mě to vyřadilo z provozu, ze sportu obecně. Pro mě jako pro člověka, který celý život sportuje, tak to byla obrovská rána, hodně psychicky špatně jsem to nes a v podstatě jsem se celý rok nemohl skoro hejbat. Tím, že mám sedavou práci, tak jsem v podstatě nic moc nedělal, jenom jsem seděl v kanceláři u počítače, jedl jsem a strašně moc jsem přibral na váze, takže první takovej signál toho začít něco dělat i individuálně bylo to, že jsem začal chodit do gymu. To mě extrémně chytlo, dostal jsem se zpátky do nějaké formy, díky tomu jsem schodil nějakých 23 kg a dostal jsem se zase do nějaké normy, kde jsem se za sebe nemusel stydět. A po nějaký ty době 2-3 roky, co se tomu gymu věnuju, nebo chodím tam pravidelně, tak jsem hledal zase nějaké obohacení, zkusit něco trošku jiného, aby to nebylo takový jako monotónní. A tak jsem začal běhat, mám za sebou nějaký závody. Nedávno jsem vlastně zaběhl první půlmaraton v Neapoli, super závod, super zážitek. A zase dostal jsem se do fáze, kdy běhání je super, zase je to takový jako trošku jednotvárný, kdy člověk buď dělá jenom gym, nebo dělá jenom běh. A tak jsem vlastně hledal nějakou jako kombinaci toho endurance sportu a zároveň silového cvičení a narazil jsem právě na ten Hyrox. To znamená, pro ty z vás, kdo nevíte vůbec, o co jde, tak ve stručnosti vlastně Hyrox je kombinace silového cvičení a běhání. Vlastně máte tam celkem 8 km běhu v rámci toho závodu a celkem vlastně 8 stanovišť v rámci toho cvičení. Proto jsem se rozhodl, že to nějakým způsobem vyzkouším. Vybral jsem si Polsko, Varšavu, protože je to nějak z Prahy vlastně autem nejblíž, abych hnedka pro první zkušenost nejel prostě někam přes půlku světa a vyzkoušel si to, jestli to bude třeba ta cesta. Proto jsem teda tady a dneska vlastně čas na registraci. Skočím vlastně nahoru tady do toho stadionu, kde se registrujou. Jenom už, když jsem sem přišel, tak ten stadion to mě dostalo. Je to absolutně šílený, je to obrovská hala, možná to za mnou trošičku vidíte, já vám to pak zkusím natočit. Je to vlastně největší stadion tady v Polsku, má to kapacitu nějakých 50 nebo 60 tisíc diváků a vlastně udávají se tady jako ty největší sportovní zážitky, různý kulturní akce. A já tady zítra budu mít závod v Hyroxu, úplně první zkušenost, takže si myslím, že ta atmosféra bude brutální. Jdu se teďka zaregistrovat, skočím dovnitř, podívat se a zkusím něco natočit i tam. Oh yeah, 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 oh yeah. Hey there, what you drinking? 2 shots, let's pour it out. I know what you're thinking, but tomorrow won't come for us. This life that we're living, ain't never gonna give it up. Double shot for the gifted, one more for us. There you go, drink it up. All this love in a cup. Yeah, we go slow, we go fast. Yeah, we can't get enough. We stay all day, all night, living in paradise. Remember, you don't get it twice. The time of your life. This is the time of your life. Remember, you don't get it twice. The time of your life. Don't look at the past, no, we're not going that way. Oh, now make it last.
like it lasts to the break of day. No matter what people say, live life in a fast lane. Double shot for the gifted, triple shot for the pain. There you go, drink it up, all this love in a cup. Yeah, we go slow, we go fast. Yeah, we can't get enough. We stay all day, all night, living in paradise. Remember, you don't get it twice. The time of your life. This is the time of your life. Remember, you don't get it twice. The time of your life. Remember, you don't get it twice. The time of your life. Tak jo, registrace úspěšně za mnou, dostal jsem náramek, abych se tady mohl celou dobu vlastně po tom areále pohybovat, jak dneska mezi fanouškama, tak zítra mezi závodníkama. Dostal jsem v podstatě takový měřící náramek, nebo když to tak řeknu, takovou pásku, vlastně, kterou si dám na kotník při tom závodu na pravou nohu, aby mi mohli měřit vlastně přesný čas a ty hodnoty v rámci těch jednotlivých stanovišť. A musím teda říct, že i přesto, že jsem tady dneska jenom jako divák, tak extrémní atmosféra. Je ten stadion teďka aktuálně poloprázdný, protože se schyluje ke startu vlastně té hlavní elit kategorie. Oni některé kategorie totiž startovali už včera, dneska se taky celý den závodilo. Každopádně já jsem teďka tady chvilku byl, měl jsem tu možnost se podívat na některé závodníky, nasát tu atmosféru a je to jako neskutečný. No. Už teď jsem z toho celkem vystřelený a jsem zvědavý, co to přinese vlastně zítřejší závod, protože všichni jsou tady extrémně našlapaný, všichni to extrémně prožívají, podporují se, ale zase na druhou stranu říkám si, prostě každý někde jednou začínal, každý tady byl třeba jednou poprvé, tak je to o tom prostě vyzkoušet si to, zaběhnout si to a uvidíme, jak to dopadne. Každopádně ten stadion je neskutečný, je obrovský, je tady DJ, který tam prostě pouští neskutečný pecky, aby vás to motivovalo běžet a dát do toho výkonu maximum. A i ty lidi, je tady spousta lidí vlastně okolo, která to těm závodníkům vlastně přeje, fandí, podporuje, jsou tady různý transparenty, je tady spousta restaurací, takže jsem tady dát jakýkoliv jídlo. A je tady stánek s merčem, kde jsem se byl podívat, jsou tam fakt pěkný kousky, takže předpokládám, že zítra po závodě, ať už to dopadne jakkoliv, hlavně jestli to teda přežiju, tak si tam něco dojdu koupit a pořídit. Takže já tady ještě chvilku pobudu, porozhlídnu se, možná počkám na tu elite kategorii, ale to si nejsem ještě jistý a pak už to budu pomalu balit, pojedu zpátky na hotel, dám si nějakou večeři, jednoduchou, rychlou regeneraci a zítra se na to extrémně těším. Tak dobré sobotní ráno, dneska je ten den D, ten závodní den. Já už jsem akorát dorazil ke stadionu, už tam probíhají vlastně nějaký závody, první kategorie už běžej. Já startuju zhruba za nějaký 2,5 nebo 3 hodinky. Radši jsem chtěl mít nějakou rezervu, abych se tam nějakým způsobem ještě aklimatizoval, hlavně dal nějaký warm-up a dal ještě nějakou svačinu, rychlý sacharidy. Každopádně vyspal jsem se dobře, cítím se jako fajn, věřím, že to nějakým způsobem dobře dopadne, že to půjde, těším se, je tam nějaká samozřejmě lehká nervozita z toho, co jsem tam včera viděl, když jsem se tam byl podívat jako fanoušek, tak samozřejmě všichni extrémně nadupaný, ale těším se, převažuje ta pozitivní energie, těším se na ten závod a těším se na to, že zase pokořím nějakou svou hranici a že se zase vyzkouším jako nějaký jiný styl sportu a zase prostě nový zážitek. Každopádně nestihl jsem asi úplně za ty 2 dny, co jsem tady strávil, nějakým způsobem třeba poznat nebo projít Varšavu. Nicméně to nebyl úplně ten primární goal, proč jsem sem jel, takže mě to tak nějak nemrzí. Ani nevím, jestli tady třeba jsou nějaké zajímavosti, které by člověk chtěl primárně vidět, ale něco jsem si zjišťoval a pár věcí tady asi je. Je tady snad dokonce nějaký nejužší rodinný dům nebo dům, ve kterém se normálně dá žít. A je to snad nějaký nejmenší nebo nejužší dům v Evropě nebo teď na světě, teď abych nekecal. Jsou tady nějaký i hezký spotíky, je tady nějaká zahrada na nějaký univerzitě, což je nějaká největší zahrada v Evropě a je to střešní zahrada, takže dokážete vlastně, nebo když vylezete nahoru na tu střechu, tak máte i nějaký krásný výhled na tu Varšavu, ale jak říkám, nebyl to primární goal, abych tady poznával Varšavu, takže třeba
někdy příště, nebo pro vás, kdo se sem třeba budete chystat, tak nějaký místa tady asi jsou. Takže já teďka jdu dovnitř, jdu si tam vlastně projít tím check-inem a jdu si tam ještě podívat třeba na tu atmosféru, na nějaký ten závod a pomalu se na to připravovat. Say it louder, say it louder. Feel the moment, feel the power. Bring the animal back to life. Bring the energy one more time. If you feel like letting go, you can take control. Tak už se mi to blíží, poslední desítky minut do startu. Je to zhruba nějaká hodina a půl, než budu vybíhat. S tím, že já teďka už se budu pomalu vlastně převlíct, připravit, ještě dorozcvičit. Já jsem zjistil, že když si dáváte věci tady do šatny po převlečení, tak si tam musíte nechat i batoh a osobní věci. To znamená, že do té warm-up zóny já už si nebudu brát sebou telefon, takže tam už vám asi nic nenatočím. Každopádně půjdu se teďka převlíct, půjdu se dorozcvičit, dát si ten rychlej warm-up, teďka do sebe nasypu ještě nějaký poslední sacharidy a pak se teda uslyšíme nebo uvidíme po tom závodu. No. Po dokončení nějaký dojmy, nějaký zhodnocení si dáme a uvidíme, jak to celý dopadne. Say it louder, say it louder. Feel the moment, feel the power. Bring the animal back to life. Bring the energy one more time. Bring the energy one more time. Tak dámy a pánové, úspěšně dokončen první Hyrox závod v mém životě. Nebudu říkat, že to mám za sebou nebo něco podobného, protože by to znělo jako nějaký utrpení, do kterého se mi vůbec nechtělo. I když místama, okamžikama to samozřejmě dost náročný, extrémně náročný bylo, tak já jsem si to jako extrémně užil. Byla tady skvělá atmosféra, co mě hodně příjemně překvapilo. Tak kromě toho, že vás doženu dopředu žene vlastně ten moderátor, DJ, ty diváci, ty fanoušci, tak je tady extrémní i vzájemná podpora mezi těma soutěžícíma. Je tady jakoby skvělá komunita podobně smýšlejících lidí, kteří jdou do Hyroxu, chtějí si něco dokázat, chtějí překonat nějaké svoje limity a navzájem se během těch disciplín a během toho podporou, což bylo jako mega super. Co se týče nějakých třeba jako pocitů nebo okamžiků, tak bezprostředně po tom závodě, tak já jsem nadšenej. Nejtěžší asi za mě z těch stanovišť, tak určitě Angličáky, ty jsou někde v polovině toho závodu a člověk si říká, jako, že do té doby je to celkem tak nějak v rámci možností, když to nechce úplně na začátku přepálit, ale pak přijde ta tvrdá realita a někde v polovině ty Angličáky, ty mě sestřelili. Byl jsem rád, že jsem je vlastně dokončil, udělal a zase jsem se rozběhl na ten další kilometrový úsek. Pak člověk zase tak nějak vystřízlivý, dostane se do toho tempa a na konci wall balls, to znamená dřepy s výhozem 6 kg medicine ballu a 100 opakování. To je po těch 8 kilometrech běhu a úplně na samotném závěru asi nejvíc extrémní. Hrozně moc děkuju těm lidem, kteří vám to tam vlastně počítají, jsou tam jako hlavní rozhodčí, tak ty vás extrémně pushují, extrémně motivují, abyste se na to prostě nevysrali, abyste to dokončili, abyste to nevzdávali. Podle mě jako tyhle lidi, kdyby tam nebyli, jednak samozřejmě by to bylo blbý, protože by to nikdo nekontroloval, jednak když vás nikdo nemotivuje, neposouvá, tak je lehký to vzdát, což oni se snaží tak, aby to každý dokončil. Takže to za mě jako taky super. Já jsem měl s cílem si to tady vyzkoušet, zažít tu atmosféru a vyhodnotit, jestli je to třeba cesta, kterou bych si chtěl vydat. A asi těžko dělat nějaký závěr hnedka po závodě, ale z bezprostředních jako pocitů musím říct, že to rozhodně nebyl poslední závod. Dokončil jsem to teďka v čase nějakých 1:31, což je za mě extrémní výkon na to, že já jsem té přípravě samozřejmě se nějakým způsobem věnoval, ale ne úplně na nějaký profi úrovni. To znamená, nedělal jsem nějaký jako systematický tréninky, ale prostě v gymu jsem si nasymboloval pár stanovišť a 1-2krát týdně jsem to zkoušel, takže
nějaká příprava byla a kdybych se tomu pověnoval a dal do toho jako maximum a chtěl tady ze sebe vycedit jako krev, prostě jít úplně na dno, tak věřím, že ten čas by byl mnohem lepší, takže vím, že tam je prostor to posouvat. Rád bych to chtěl posouvat a zároveň bych chtěl jakoby zažít i jiný destinace. Díky tomu člověk může i vlastně cestovat, protože ty Hyroxy jsou vlastně po celém světě, většinou vždycky v těch největších městech v jednotlivých zemích, ať už v Evropě, tak i v Americe. Takže i z tohoto důvodu já bych se tomu teďka chtěl trošku pověnovat, ale primárně z toho důvodu, že mě fakt extrémně chytlo a asi jsem se našel v té kombinaci endurance sportu a toho silového cvičení, že to prostě není jenom o tom běhu, není to jenom o cvičení, ale ta kombinace a ta atmosféra, co tady kolem toho byla, na to, že to je prostě jenom kousek od Česka, prostě v Polsku, čímž to nechci jako nějak sazovat, ale určitě jsou vyhlášenější Hyroxy, než je polská Varšava, tak i přesto tady byla ta atmosféra jako neskutečná, organizace super a jako já jsem z toho extrémně pozitivně jako vystřelený. Teďka aktuálně jsem prostě doběh, cítím se skvěle, nejsem tady prostě na umření, což je taky samozřejmě z toho důvodu, že já jsem nešel úplně na max na krev, protože jsem si to chtěl hlavně vyzkoušet, hlavně to dokončit, hlavně přežít. Vím prostě, že je tam možnost to posouvat, chci to posouvat a vím, že když na sebe zapracuju, tak je možný ty limity a ty časy zase posouvat na nějakou vyšší úroveň, což teďka aktuálně za cíl budu mít. Já se teďka aktuálně převleču, dám se nějakým způsobem do pořádku a vyrážím zpět Česko. Dneska ještě cesta domů, takže mě čeká zase nějakých 7 hodin přes 600 kilometrů. Přemýšlel jsem, jestli si to tady neprotáhnu po tom výkonu, ale nejsem tak úplně jako rozsekaný, že bych potřeboval delší pauzu. Takže to zkusím, dám asi nějaký pauzy během té cesty, ale jedu domů, jedu do Česka a těším se na další výzvy, na další závody. Takže možná ještě natočím něco tou cestou, nějaká zastávka bude, takže tam to ještě nějakým způsobem uzavřeme. Každopádně jsem chtěl přidat takhle bezprostřední pocity po dokončení toho závodu a ty jsou za mě extrémně pozitivní a jsem hrozně rád, že jsem do toho šel. Dobré nedělní dopoledne už z Prahy. Já už jsem aktuálně dorazil vlastně zpátky do Česka, do Prahy, ale už včera. Já jsem vlastně včera jel ještě na oslavu narozenin, byl jsem pozvaný kamarádovi na 30. narozeniny, takže jsem celkem spěchal, chvátal a chtěl jsem tu trasu vlastně zpátky dát na jeden zátah, takže jsem nedával moc zastávek, nebyl teda už moc prostor na to něco natáčet, ale říkal jsem si, že bych nějakým způsobem ten víkend a tohleto moje první YouTubeové video chtěl zakončit, tak ještě dneska vlastně v neděli v propršené Praze si řekneme nějaké zhodnocení a nějak to spolu uzavřeme, tenhle ten víkend. Asi, co bych chtěl zmínit, tak jsem za sebe jako extrémně rád, že jsem do toho šel, že jsem do toho Hyroxu vstoupil, že jsem si to vyzkoušel a zároveň i třeba tohleto první moje YouTubeové video, že jsem to přestal nějakým způsobem odkládat, udělal ten první krok a začal s tím něco dělat. Za mě je to asi třeba jedna z věcí, kterou si z tohletoho víkendu odnáším, protože za mě jako obrovský problém asi u nás obecně jako u lidí je ten, že náš mozek je prostě naprogramovaný, takže se vás snaží chránit před nějakýma situacemi, které jsou pro vás jako nekomfortní, nebo jsou nějakým způsobem nebezpečný, strašidelný třeba, anebo třeba rizikový. A proto je jako extrémně těžký pro nás jakoby udělat ten první krok. Já mluvím ze své vlastní zkušenosti, spoustu věcí jsem celý život odkládal, což se snažím poslední měsíce, možná už i roky razantně měnit. A důkaz toho je právě třeba ten Hyrox, anebo natáčení třeba na ten YouTube. Protože za mě, co asi jako nejhoršího, co třeba v životě může stát, je to, že vy tady prostě pak zpětně si uvědomíte a vyhodnotíte, že jste tady několik let vlastně promarnili nějaký třeba nejlepší část svého života, nejlepší roky, kdy jste mohli do něčeho šlapat, ale pořád jste to nějakým způsobem odkládali. Takže takhle trošku jakoby filozofie na závěr videa, každopádně říkám tak, jak to je, tak, jak to vnímám, nebo tak, jak to cítím. A vzhledem k tomu, že tohle je asi v podstatě závěr tohletoho mýho prvního YouTubeového videa, tak asi jako klasický, standardní každý YouTuber, tak bych měl vlastně říct takový to, že dejte tady like, odběr, komentář a tak podobně, aby jsme podpořili algoritmus. Každopádně já bych to chtěl dělat jiným způsobem, nebo chtěl bych to dělat trošku jinak, jak jsem říkal na začátku, nemám úplně ambici stát se nějakým velkým úspěšným YouTuberem, ale tvořit si tady prostě nějaký digitální album a pokud náhodou by se na to někdo třeba díval a inspirovalo ho to,
tak je to samozřejmě pro mě benefit a plus jsem za to rád. Pokud teda jste se na to někdo vlastně dívali, tu video vidíte a dodívali jste se až sem, až do konce, tak já vám strašně moc děkuju. Budu moc rád, když mi do komentáře napíšete, co děláte třeba vy, čemu se věnujete ve svém volném čase, ať už je to sport nebo jakákoliv jiná aktivita, nebo jestli máte prostě nějaký cíle, vize, protože mě to obecně zajímá, kolik třeba podobných lidí, co takhle smýšlí, jako jsem já, tady je. A kdyby se vám to video líbilo tak moc, že byste mě chtěli podpořit právě tím odběrem, tak já to po vás třeba nebudu chtít úplně zadarmo. A napadla mě taková jedna věc, jak jsem říkal vlastně v průběhu toho videa, když jsem jel těch 7 hodin vlastně z Česka do té Varšavy, tak jsem přemýšlel a napadla mě jedna taková myšlenka, že v podstatě každému novému odběrateli, který tady klikne na to tlačítko a začne mě odebírat, tak já bych poslal nějakou jako personalizovanou osobní zprávu přímo ode mě, jako poděkování a zároveň pro každého z vás mám připravený nějaký překvapení. Takže, jak říkám, chci to dělat jinak, pojďme to vyzkoušet, možná je to ptákovina, možná to nebude fungovat, každopádně já si vážím toho prostě času, kdo tady u toho videa strávil a kdo třeba chce podpořit i tím odběrem, protože mi to samozřejmě extrémně pomůže a dáme to třeba zpětnou vazbu, že to má smysl tvořit a že jsem se vydal správnou cestou. Takže pokud dáte prostě odběr a do komentáře napíšete teda nějakým způsobem, co třeba děláte, čemu se věnujete, tak tam klidně nechte na sebe i nějaký kontakt, třeba nějaký instagramový účet nebo co máte. A já vám tam pošlu personalizovanou zprávu s poděkováním a zároveň to překvapení. Každopádně tohleto je teda pro tohleto moje úvodní první video všechno. Já ještě jednou moc děkuju všem, kdo se tady na to video vlastně dívali, vydrželi až do konce. A dneska už v podstatě jenom nějaký odpočinkový zbytek dne, nějaký relax, dostat se zpátky do nějaký zóny, kdy se zase budu moct věnovat nějakým sportovním aktivitám. A kdo ví, třeba se uvidíme u dalšího videa. Mějte se, ať se daří.